Hi! Nazdar Varixi, vítám jasným, čau bez šéfem. Já vím, proč jsem furt platina, jelikož dneska jsem hrál od rána od 1 do 5:30 a dal 5 winstreak, a když hrám tím retardem mým kamarádem, co je Emerald 3, tak furt prohrávám a to mám frenda, co byl Master. A řekl, že já hraju jak Diamond 3 a můj friend jak Gold 1, ten Emerald 3. Přijde jakože hraje Gold 1 ten cápek, anebo jakože ty hraješ, nebo že on ti tvrdí, že ty hraješ jako Gold 1. Fule píše, nechápu, co řeší LMAO, a jo vlastně, jsem jenom nevěděl, co je dobrý, viď? Tak, hele, banneme čumy z gumy. Kdy bude nová akademie, díky, už dlouho jsem jen upápla ten jedna, nevím, jak hrá videohru. Hele, ten Filipe, plánuju se k těm akademiím zase dostat, aby prostě vycházela třeba, nevím, jednou ze 14 dní jedna, nebo něco takového, ale potřebuji si udělat okolo toho schedule, aby jsem se k tomu fakt dostal. Já mám tam spoustu návodů, co bychom tomu udělat. Rád bych je začal dělat nějak pravidelně. Byl tam toho seta, já jsem to právě neviděl, no. Ale řeknu ti to příští hru, kamarád. Tak, můžu šena polsky? Mohl bych šena, prosím! Prosím pěkně. Takzvané Matěj, teda, ne Matěj, ale takzvaně Matěj, samozřejmě Waren1x, samozřejmě hashtag Waren1x. Vždycky, když Waren něco zapomene, tak napište hashtag Waren1x. Kurva, kámo, já jsem vlastně zapomněl na... No... Víte, co jsem zapomněl, boys, víte, co jsem reálně zapomněl, samozřejmě, víte, co jsem zapomněl. Zapomněl jsem na to dát ten nový emotikon, který máme od Matěje. Jojo, zítra to udělám. A na druhou stranu, udělal jsem barevný chat a můžete používat emotikony z Twitche. To bych řekl, že se vyplatí. To bych reálně řekl, že je stonks. To bych řekl, že je kurva stonks. Ten master řekl, že ten Emerald 3 hrál jak Gold 1, jo takhle. Tak to je zajímavé, že je Emerald 3. Na druhou stranu možná proto jenom Emerald 3. Na druhou stranu já potkám Grandmaster hráče, no Peak Challenger hráče, o kterých by jsem tvrdil, že hrajou jak Emerald 3, no takže třeba měl jenom špatnou hru, brášku. Tak, každopádně hrajeme do Kennena, takže bychom teoreticky mohli zkusit něco jiného. Možná jsem mohl jít nějakou Sunfireu do Witzendu, protože pak bych ho podle mě měl úplně zničit. Je tam i Katarína, tyhle to by možná docela dávalo smysl, možná. No spíš Sunfireu do Spirity do Witzendu. To je moc. Zbytečně moc Magic Resistů. Jo. Dáme Sunfireu a pošleme to do Witzendu. Vezmeme Sunfireu a pošleme to do Witzendu. Jip. Mimochodem nikdy jsem nehrál proti Kennenovi, takže nevím co očekávat. Dej tam ten light, bráško. Hej ty! Jo, ty! Na tebe mluvím. Už jsi slyšel o tom dílu? Už jsi slyšel o tom nejlepším dílu, který ve svém životě můžeš udělat? Už jsi slyšel o tom, že mám to nejlepší, co ti kdo může nabídnout? Jo, právě teď, právě tady. Za pouhých 45 korun. Ber nebo nech být, ale myslím si, že bys udělal obrovskou chybu. Takže buď to bude úplně na píču, anebo to bude v pohodě. Můj emotikon Waren1x a už... Počkej co? Waren1x už nás neser píčo. A... Počkat. Že bude to... Erik Kennen. Uděláš video o navazování her svých diváků, rád bych se zlepšil na základě lepšího hráče. No, kamaráde, od toho je coaching. Takže ten Filipe, pokud by si chtěl něco takového zažít, tak se to děje každou sobotu na Discord serveru. Ale musíš mít členství. A že pokud se chceš zlepšit opravdu, tak si myslím, že 45 korun je malá cena za zlepšení. Bože, zítra brigáda, aby bylo na členstvo, jelikož flašky už skončí ve skinech. Goddamn, Arokidy! Ty už jsi v silveru, šéfe, god damn, kámo, ten cápek to climbí, jak žebřík. No každopádně mým úkolem bude teďko nechcípnout na Kundenena, což bych řekl, že nebude ta nejjednodušší věc, protože nebudu vám lhát, Kundenenův matchup moc neznám, spíš teda jako vůbec, jakože vůbec ho neznám, chápeš? Jo, takže jakoby budu dost vařit z vody, ale myslím si, že by to mělo nějak jít, Tebe dává vůbec smysl stavit Sunfireu, first light, no jako dává no, protože já jinak nepůjdu ani waveu, kámo. Nebo že bych šel vicem první tam a to budu papír, kámo, to budu neskutečný papír. To je výčovina, to je on one-shotnul, vole. Jako mám ten taunt, kámo, to, možná to bude playable, Tak, hele, zmrskáme to tady, jeden útok, druhý útok, čus, jdu do prdele, nazar. Tak. To už je pro členy, je to tak. Ten Jervinským vypadá jak Barbie, Pepe Láv, Pepe 8. Paně, napsal si to špatně, ne, kámo? Jo, ty jsi napsal Píplav, Píplav? To nedá mi za 100 damage. Upřímně, divně elektrocute, tak je to mnohem nepříjemnější. Ještě jeden gras, ty vole, škoda. No, to není moc dobrý, kámo, být tak low. A on na druhou stranu použil už bariéru, Já se potřebuji schovat za creepy, takhle. Mě teďko chce tím trefit ten sápek. Au. Už nemá flash. A nemá ani bobreadu. Let's go, tohle je flash kill angle. No, ty ne, flash kill angle to není, já nechci flash kill. Nebo jako, chtěl bych, ale... Když to udělám tak... Kámo, ten Jervin, vážně. Super, Katarina s redbuffem, jsem šťastný. Ty jsi fakt borec, jsi fakt frajer, kámo. Díky moc, že jsi stavil na mojí lince. Vážím si toho, fakt. Hrozně moc. Dokud neuvidím Katu na midu, tak nejdu in. OK. To by šlo. A stejně nepůjdu in, protože je waveka jak debil. Do toho nejdu. Tady jako, tady končí sranda. Členem 2 měsíce, díky felak, jo, kupujte člena, byste měli velký peréto, tak dámy a pánové, potvrzeno, už několik členů si toto členství zakoupilo a všem se zvýšil IQ o 40 bodů a penis se jim prodloužil 20 cm. V případě, že jste žena, nemusíte se obávat. V případě, že jste žena, upgradey nebudou v oblasti vašeho penachimu, ale budou v oblasti vašich prsou. Pokud je potřebujete menší, budou menší, pokud je potřebujete větší, budou větší. Absolutně unikátní nabídka, myslím si, že nemá konkurenci na československé scéně. Myslím si, že ani světově nemá konkurenci. Tohle je prostě něco, co se vyplatí. Ten Kennen je určitě strašně seré, ale já nevím, jestli mám dost HPček na all-in. Nevím, zkusím to za 6 sekund. Tyva, já nemůžu, protože on bude ultit. On naštěstí. Yes, nedostal tu 5. Jak nejím mohl flashnout a já nevím, jestli ho zvládnu zabít předtím, než... Dobrý, hele, dobrý. Ten blbeček pušuje. Yes, ten blbeček pušuje. Já nepotřebuji ho zabít. Jakoby když ho zabiju, tak good, ale... Jako dynamicky mě to nějak tu linku nezmění, ale stejně přes skillu, takže whatever. A nemusíš mít kreditku? Nemám kreditku, nemůžu se připojit, píposet. Nemusíš mít kreditku. Jak se to myslím píše, píposet. Jako P-E-E-P-O-S-A-D. Tak, nice. Nemělo by to vyžadovat kreditku, když tak to... Ne, počkej. Teď to buď přes Paypal, nebo přes... To já nevím, jak to přesně jde. Nevím, jak to ani přesně ne, kamarány. No, ten sápek furt nemá flash, což znamená, že bychom to mohli... Abuse začíná chábrama. Jo, jde full IP. No jasně, že jde full IP. Když se vytáhne, jak si pro něj skočí. No tak ty se vytáhl k brášku. Díky za grás pro čísek, ňam. Tak za 10 sekund si pro něj dojdu znova. To mimochodem nemá flash. Ten Jaron by se pro něj hodně dojít mohl. Víš co? Kámo! Já, na co čekáš, bráško, milé? O můj bože, tak to byl epický gang. Ty máš flash, jo? Bože. Příště tady negankuj, brácho. Jakoby já vím, že jsem postaral ten flash taunt, jo? Na to se asi nedá říct nic, ale... Na to se asi nedá říct nic, jo? Ale... Ten Jaren něco jdou flash, já nevím, proč nedá flash to. Tam nemůžu ultit. Paypal není od 18, pay safe karta. 18+, já se nechci, co? A já se nechci naučit do více věcí než se. Automobilní operátor CS kredit se dá. Oh shit, a roky jde, ty vole vloženě, ale tady zrunuješ, kamaráde. Vloženě mu vysvětlíš, jak utratím máminy prachy. Špáně, hele, Sunfire bude za chvíli, Oh shit, OK, on je nahoře. OK. Dobrý, no tak jakoby to bych viděl na to, že jdeme přesně jak jdeme Harryho. Jdeme Harryho. Pojď Harryho, boj. Pojď Harryho, potrá! Nice. Asi fakt zkusím postavit ten věcem. Ona Katarina se docela rozjela. A myslím si, že potom budu schopný dávat jedna vejnička jako svině s tím Kennenem. Vlastně má 2-0. Jo. Teďkon se můžu pušovat. Mimochodem, až na 3 plátečcích chceš popnout, jinak ne. Nějak ne, protože jinak ti to nevančet na tu tavru. Tak let's go, už to můžu zapnout. Tak nice. Měl by to van tapnout tu věž. Čili už teďko můžu farmit na mé creepy. Já nemám stejně účko, takže já bych to moc jako neudělal. Tak nice. O Daris. Má goldu jak svině. Mohl jsem ještě pušnout ten mid, ty vole, no, tak škoda, že tam nejsem. On určitě zvládne napravit druhou, jo, A já tím pádem můžu už páfovat do topsidy. Můžu páfovat, počkej, Magic Race boty, tak nice. Nice, myslím si, že s tím vycenem, to bude absolutní parádičko, nice, dokonce stihl smashnou i tu další tavru. Ty vole, let's go, counterborec. Pěsi v karty máš skoro všude. Přijdu do trafiky, do výhry za 50 euro, pokonička se mě ptá a máte peníze, jelikož za 20 se dá maximálně dobít, tak já na 3x dobím. Jo, má to všechno sparma. No, to je zrůda. On netuší, Braumík netuší, co se tady na něj chystá, Braumík netuší, co se tady na něj chystá. No ale tady se nás chystává Lísin. Ano tak boj. Půjdu na botlane. Yes, plenout. Dobrý večer, pane, no zdary Jaro.cz. Čau, vítám mě na stream. No. Můj goal je totiž bejt na sajdě, bejt otravnej, co víc můžu. A když je potřeba, tak naportit. A tak nějak s tím, abych byl co víc otravný, jak je potřeba, aby jsem zvládal zabít toho Kennena případně na té sajdě. Protože když to nezvládnu, tak ta moje otravnost bude mnohem menší, že jo. OK, tak tam ani nebylo potřeba ultit. A jestli se bude pokračovat v brikulovinách, tak možná půjdu. I eko. No kámo, to jsem nestihl. Já jsem tam nestihl najít, ty vole, fakt, nevadí, mám věžku. No teď určitě pinguji. Neultruj, kámo. Kámo, čuji, jak všichni ty cápci, proč si neultruj se šenem, kámo. Jakoby mohl jsem, viď, ale proč si ty nepoužil ultinátku za eka, jako jsi tak stejný, kámo. Ojoj. Okay. Tak ty jsi docela clown, bráško. On flashnul? Myslím, že flashnul dokonce. No nic, hele, jdem back, projď sem. Jak se dnes máme, hele, jde to, šéf, jo. Hlavně já nevím vůbec, pro co tam fajtili, kámo, to fakt jako už bylo úplně zbytečný to dál čísovat, jakoby, jo, ok, získáš killy, ale co dál, jako tam stejně nebyla waveka, nic, jako nevím, proč se pokračoval v tom fajtu. Kde je nejvíc rozjetej, ty vole, no. Ta miska je, vole, ta Caitlyn je docela rozjetá, to bych chtěl randuin. Každopádně už mám Vicent, takže si myslím, že moje jedna veničky proti Kennenovi budou docela ostrý. Budou docela jako super dobrý. Tak mám Magic Race, ty vole, 111. Armoru moc ne, ale Magic Race ty jsou docela poukčamp. Nebo používá ten Redemption, protože budu chtít na Heralda, jít na party. Má vůbec šanci vyhrát? Ty vole, no nevím, to možná je píčovina, kámo. Serte na to boys možná, jakoby. Kámo, boys. Oh, bože, ten jako je kokot. No a to je přesně o čem mluvím, že jo. Bráško. Dobrý, ok, nice. Clean up, baby. Ok, tady máme 2 miliony. No, počkej. To z toho víc nebude, ale... Tady by z tohohle mohlo být víc. Jo, let's go. Nice, parádička. Actually dobrý teamfight. Let's go. A pušnem věže na každý lince, ne? Myslím, že i jo, možná. No, dobrý, možná ne. Počkej, no, škoda. Ale tady bych to mohl pušnout ještě, ne? Ne, to je píčovina, musím jít pryč. No, musím jít do hajzlu. Půjdem na bot. Nice. Pane Waren, kdo ví, že Inferno mapě se dá brát naraz red buff a raptoři naraz? Ty vole, tak to netuším. Jsem fakt nevěděl. A víš, že se to dá i na... Počkej, je to i na tý normální, by the way? Mimochodem, nejde to náhodou i na tý normální? Pokud se nepletu, tak to jde i na tý normální, ne? No možná jsem teď jenom dement? No nic, tohle to farmy ty úplně k hovnu, ale když budu tlačit na botu, tak by to mohlo jít docela banger. Protože když se budou tvářit na to, že to stejně nejdem fightit, to by bylo by sice... Dobrý, hele, já jdu ultit na Eka. Ten fight musím fightit. Kamo, tak to není moc ready, no. O můj bože. Jsem větrou jak svině. To mají vizi, parádička. Dobrá síť, bráško. No a teď to můžeme jít, let's go, ztratíme pozici. Haha, troubové, ztratíme pozici. My máme teď už našeho lesníka, vy ne. Aha. Tak jítle asi mohla tak dobře podržet pozici, ale prostě to vzdala, lol. Let's go, tak nice, parádička. OK, Eko docela zabiják, Teba s tím vycedem, kámo, jsem to nakrál jako svině tu backline. Mr. Lesin. Jakože dal jsem hrozný damage. Ten flash byl možná unnecessary, jakože nebyl nutný, ale ty vole. OK, Eko žije. Jako když se to teď tak říkám, ty vole, tak ten Eko má štít jak kokot, kámo, ze mě. Nebo nejenom ze mě právě, i z toho, že on sám má shieldy. Ty vole, co nechutný komo. A takový amumu a někdo, že son, to rychlo farmí, či co? A někdo ze, jo, takhle. Chápu. Má smysl brát anti-heal? No, jo, chce to anti-heal. Mohl být další magic resist, jo, ale mám 115 magic resistů a jsem s tím docela No, možná spirita by dává smysl. A nejdřív vezmeme anti-heal. Protože anti-healec bude super, Stejnak tam tím dávám crowd control kvéčkem a tohle to se bude hodit jak svým. Ty vole. Jako když mě navolkuje, tak jí půjdu, viď, ale... To se podle nestane. To se jí fakt blbá. To se jí hrozně stupid. Aby navlokoval... What? To nechytáme. No, to nechytíme. To je opečárna, co děláme. To je totálně opečárna. Hlavně vy byste měli být na druhé straně mapy, víte co? Víte co, kluci, že? Víte o tom, že? Že byste měli být na druhé straně mapy, že jo? Uvědomujeme si to, že jo? Jakoby rozumíme si. Když mám pocit, že možná ne. Píš, jak slyšíš? Kde je gramatika? Skočí, neskočí. Okay. What the fuck? Proč tady je celá skvadra, kámo? Ve čtyrech, ty vole, na nebo Jošena, OK. Ve čtyrech na nebo Jošena, dobře, fajn. Let's go. Myslíš Bermolák? Co je Bermolák? Tu ještě zůstanu, kámo. No, zajímavý mě, ale kde jsou animáci, protože jsem úplně... Kámo, tak tady nemůže být trap squad, protože to by zemřela ta Caitlyn. Let's go, pojď na party, neboj se toho. Kámo! Tak jestli někdo zkusí říct, že tohle nebyl absolutně masakrózní flashdown, tak už nevím co. Hochu! Z toho normálně tvrdý pipík. Dámy a pánové, kdo má tvrdý pipík, napište jedničku do chatu, kdo má tvrdý pipík z toho flashtauntu. Kdo má tvrdý pipík z tohohle flashtauntu. Kámo. Pipík hard. Kámo, ty vole, tak pípí hard jak svině. Co je z toho flashtauntu? Fuuu, OK.